Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkej, já zkusím se teleportovat. OK, a tam ještě tak potom vzadu v té pouště je vesnice, že? Co mi teďka načetla, takže tam myslím, že tam taky ještě tak můžeme potom jít. Nejde. Čau lidi, tady je Michal a Nikol. A vítáme vás u druhého dílu tady z naší série, tady ze serveru Dr. Craft. Jo, řekl jsem to jméno dobře? Jo. Tak jo, a dneska tady budeme pokračovat v tomhle naše putování po tom jejich světě. A dneska se tady vydáme tady dozadu po tom moři, co tady máme před sebou, jako jsme tady minule skončili. Tak jo, takže jako na začátek něco říct, no můžeme začít. Můžeme začít. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 6. června, teďka jsou 2 hodiny odpoledne, tak stopky běží a asi jeden, jestli to přijde nějaký creeper, ne? Tak jo. Tyjo, věta neví, co jsem ještě v lodi, ne jo, jak to vypadá? Ooo, dokonce i pádla tam jsou. Já to neumím plavat. Akorát, že se nemůžu plát za sebe, tyjo, to mi docela štve. Ale já můžu takhle. Takhle. Jedem? Jo. A jaký ještě jedem teda? Zkus nějaký vybrat. Tady ne. Tak co, kudy? Třeba tady. Tak jo. Jdeme tím směrem, ty jo. Tak pobrá jsem na něho podíval tak před minutou a měl 4-2-0. To bylo... Ty pána jsou tam dobrý, ty jo. Ach, vyrážíme, snad brzo bude nějaká pevnina. Ukáže, že by tam mohl být den, ty jo. Jak je na to měsíc? A ah, dobrý, on za chvilku zapadne. Na kameru. Nevím. S tím neumím. Nějaký ne. Lodě moc nepoužívám v nekonečný sérii, no tak. Tak jsme. Tyjo, 2000 bloků daleko. Jdeš? Jo. Za chvilku začne vycházet sluníčko, takže to chtěl, abychom našli nějakou pevninu, ty jo. Chytil jsem ještě jednu ovci a bylo by to. To je dole. Nic tu není nikde. Zatím nic. Tam zavřu se mi na čaj čanky. Co? Jim to robíš? A co se rozpovědal? Ale pevnina. Já už nic nevím. No. Ještě tak pojď za mnou a už tady vidím, ale to je jenom nějaký ostrůvek. O, oh, sugar cane. Cože? Tam nejdu. Tam je zombík a pavouk, tam nejdu. Ha, vychází sluníčko. Jo, počkej, přišla mě SMS, tak počkej, prosím tě, no. Jo, dobré. Mám hodně dobré. Kde jsi? Zombíka necháme zombíkem. Otvory černý. Hej, kolik tady zase je tu? Prosím. Ne, prostě. A, další ostrov. Ten už je pláže malinko, no, asi větší, ukáž. A zase takový jenom prťavý. Jo, tak nějaký pořádný ostrov. Tak ale vypadá to pěkně tohleto. A jak jsem říkala dozadu.
dobré. Ale já chci mít puštěnou F5, že s tím se mi to popravdě řídí líp se F5. Jaký je real za F5? Já mám 5, 5, 2. Máme něco dalšího. Ale Savana. A to vypadá, že už je větší, tak přistaneme tu? Jo. Tak, takže vstupovat, konečná stanice. Rozbijuji? Rozbijuji, a mami. V pohodě všechno zatím? Kuře! Co jsem? Kuře! Pepík. Pepíku, kam to lítá zase? Pojď sem. Tak. Ještě jedno pod stromem, tak já prostě. Tak. Kuře hloupý, pojď sem. No, tak máme tady nějakou savanu. Jak se tady ukážu, už tak jsou řadnice. X minus 310 Z, no, pěkný. O, co tu dáme, je? Skyblock. Já nech zabijem ty prasata, nebo je to zatím necháme? No, zatím bychom je tu mohli nechat. Tak jo. A potom na pozdější farmu. No, ale jich tu je docela dost. Je jich tu dost právě. Tady jsou dokonce nějaký jeskyně, ale nevím, ukáž? No, tam nejdu. Moc má na mě. Na mě ani. Vede to někam? Tady to vede do nějaký jeskyně. Jo, a tady hnedka potom vzadu poušť. Kousíček odsuď. Tady je hnedka poušť. Já nevím. Ježišmarja. Když si budeme pokračovat, nebo jestli nebudeme do té jeskyně? Co myslíš? Jako na těžení prvních surovin by to bylo nejlepší, jako už. No. Tak počkej, tak. Já mám dřevo, já mám krafták, tak já ještě tak udělám krumpáč, počkej. Tak. Udělám krumpáč. A hnedka půjdu něco natěžit. Tak. Krumpáč a jdu natěžit nějaký shooter pro nás. Tady je hnedka shooter, takže... A dobrý, už se to odbuklo. Ty ale hodilo byste i uhlí, protože já mám půlku, ty jo. Není to náhodou nějaký uhlí? Ne. Teďka tady tu jeskyni. Jasně. Kopavoucí. Jasně, já jsem si nedělal nák. Ty jsi šel do ty druhý? Já tam nic nevidím, ty hodě. Tam mám trošku bug, takže... Počkej, jsi vlastně teďka na spawnu, co? Jo, počkej, já zkusím se teleportovat. OK, a tam ještě tak potom vzadu v té pouště je vesnice, takže... Jsem mi teďka načetla, takže... Tam myslím, že tam taky ještě tak můžeme potom jít. Nejde. Nejde, tak chceš říct souřadnice? Když tam říct souřadnice, nebo tam mám zatím zatím? Takže x je minus 315 a z minus 3312. Počkej, znova x. Minus 315. Já jsem na tisícovce, počkej. Chceš to napsat do chatu? Jo. Yeah. Počkej, že... Tři...
tři, tři, jedna, dva. Tak. Jo, okay. Pohodě. Já se už tak zatím pohádu tý vesnice. Jo, počká, já udělám pec a nechám si přepálit nějaký jednu, až mě se něco zabije. A ještě půjdu natěžit nějaký šutry. Tak. Já nemám uhlí, já nemám nic, ty vodě. Nic, tak ještě uděláme nějaký tyčky. Mohu ho topit dřevem. Ale to musím topit dřevem, ty jo. Páč. To by lopatu. A na sokylku mě to nevystačí, takže udělám meč a ještě mu natěžit tři šutry. Dva. Tak třetí. Já kadu ti ještě udělat sekirku potom. Ať máme taky nějakou obranu. Aha, nevystačí mě. No a tak něco nakopu, nějaký strom. Aha, já zapomněl, že tady vlastně je trikapitátor. Dobrý. Tak. Třeba. Počka, tady byly jenom tři, ne, dobrý, tady jsou. Tak. Na dva. Tři šutry. Tak a ještě pro tebe i sekirku. Au, ne, ty piču. Já nevím, zdá se mi to nebo teďka prší. No, prší. Mně se zdálo, že ta obroha nějak potemněla. Tak. Já mám doplněný HPčka, že se zkusím pohádat, zkusím ještě zachránit ty tvé věci. Počkej, já se vlastně nemůžu udělat to torčky. Tak já se už chtěl udělat nějaký torčky. Ty, ale fakt je tady dost prasac. Kapuju potom do té vesnice. Tak a ještě. Vyskupu strom. A dokonce z těch stromů v té savaně padá jabka. To je dobrý. To je dobrý tady to. Já se nikomu se spojenu, jak se to dělá takhle. A, paráda. Já jsem se potom klidně zabydlel někde tady poblíž té savany, tyjo, to nejpadá špatně. Už tady je potom i ta vesnice. Když jsem toho klidně využil. Houby. Oh, pavouk. Počkej, já si budu dělat další torče. Tak co, jaký máš teďka souřadnice? 327 a minus 2031. Tak to si za chvilku tady. Teď už jsi na tom moři, ne? No, za chvilku budu. A to už potom bude rychlovka přes to moře. O, tady je ten pavouk. Sakra. Pojď sem ty. Tak. Ou. Dobré. Ježiš, tady je zombie, creeper. Umři! Ne, já umřu! Dobrá, neumřu. Tak, pojď.
No tak proč tam nebylo? Skeleton, no. A tady to je velká jeskyně, ty krása. Tady to je ohromný. Železo. Další železo. Uhlí. Paráda. Tak jdeme těžit. Tak je dál rozhodně přijde creeper, to bych byl nerad. Stolika věc má tady umřít. Tady ještě trošku prosvítit. No, vytolikám creeper, už jsem jde. A tam ty potvory jedna mizerná. Zelená. Zelenou mám rád, ale creepery fakt nesnáším. Železo, tak je přezvolit na tenhle krumpáč. A budeme muset udělat brnění a už to bude lepší. Zvědavě, kolik to tady teda je. Tady to je jedno, tady je další železo. Železa to je dost. Skeleton, no pojď sem ty. Jedna mizerná, bílá potvor. Ne, já umřu. Ne. Dobré, vedle. Ty krásno, půl sedíčka, ne! To prr. To bychom si měli zabili jen blízko spawnu, ne? S takovou. Ach, počkej, já tam jdu. Jako, že by ty souřadnice, ježišmarja, ty jsi z boku po x ještě, ty vole, to je daleko. Takže tak potom až tam dorazíš ty jeskyni, takže tak potom běž po torčkách, jo? A tam někde najdeš moje věci. Ještě 600 bloků, jak kolik? Ještě 600 bloků. No, a to mám ještě přes 2000. Aha. Je blbý, že tady je ta obtížnost, jo. Tak, už jsem u těch pixel artů. To byl blbý skeleton. Už jsem měl železo, už jsem mohl pomaličku jít dělat brnění, ale ne, oni prostě musí zabít. Na vodě. Jo. Já už se teďka pomaličku blížím. Za chvíli budu mít. Jo. Tak to je dobrý. Pane, už tam byl ten minion. Na vodě tady. Jakože byly ty souřadnice x minus, to je minus 315, ježišmarja. Jsme zapěli na 708. Můj výraz, vole ty. Ten přišel, pomačkal, bylo všechno, co to měl a ťuk, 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 ale byl jsem. Ty už já nešel do té vesnice. A mi třeba nějaký brnění už bylo. Mně ta vypadala celkem velká, ta vesnice. Tak, už tady jdu po těch schodech. Že jsme po schodech, ne? Jak je tady to nádraží? Pavouk. Potvoro, mizerná. Já umřu, já zase umřu. Chcípni, nebo chcípnu já. Počkej. Ne, 4 srdíčka. Já umřu, já ještě umřu. Mám 3 srdíčka. Dobrý, mrtvej. Kde jsou ty zombíci? Creeper, tak on je pryč, on je pryč. Jdu dostat se k té vodě. Dobrý, už po mě nejdu. Dostat se k té vodě, jak jsem v pohodě. Pak už tady kousíček od té vody, ale... To si ještě... No, že by už to bylo to moře. Prosím, že už to je to moře.
Už by to bylo to možné? Hodilo by se. Kazuji jsem přišel z jiné strany, nevím, ale jsem u moře. Co se stalo? Ne, nic, já jsem se lekla brachy. Jo. Enderman. Tak to byli nevěděl. Já bych to udělal tak, že si asi zkrácím tady nějaký strom, jestli mě tady říš nezabijou ty zombíci, co jdou za mnou. Ještě 300 bylo. Jo, to seš tam... Tyhle, já ten strom nemůžu odkopat, protože jsem ztratil akorát náskok. Já mám tady vůbec na něco oprávnění? No a tady je jabko, výborně. Jabko. Jsem na tom ostrově, teďka ještě na jeskyni. Bylo to kousíček, v podstatě jenom furt rovně, myslím, že to bylo. Creeper. Pavouci dva, no ježišmarja, co tady všechno je. Tady zas monster jak chci, ty kráso. Dobrý, nic za mnou. Tam jde akorát v dálce zombík, no tak před ním zdrhnu. Dřevo. Jedno. Druhý, ještě stihnu třetí. Oh, už je tady. Umřu. Jabko, bere se. Dřevo, bere se. Už jsem té hranice upouštěl. Jo, tak to bylo hnedka kousíček od toho, sakra, zombík. Pomoc, já zase umřu. Už tady nefungují teleporty. Na sebe štítám, ho pravý a letím. Dobrý dojíst. Dobrý, já už můžu aspoň sprintovat zase na chvilku. Kousíček, fakt? Jak byly ty prasata? Máš, našla jsi ty prasata? Jo, našla, ale... Naproti hoře to bylo. Naproti takový velký hoře tam to bylo. Počkej, já tam za chvilku jsem taky, jak vydrž. Dobrý, zatím klid. Hop, krafťák. Musím... Ne, co to je? Něco hitlo. Mám dvě srdíčka. Ještě mi to hitne jedno a jsem mrtvý. Jedno dřevo, ne! Dobrý. Tak to jsou nervy tady to. Ať už jsem na té vodě. Prdele. Zase nejde udělat dvoubarevný lodě. Tak, mám loď a jedu. A mějte se, šmejdi. Počkej, když jsem psal ty souřadnice na to, vždycky to mělo být tím a tím směrem, tak... jsem na lodě, v pohodě. To je tábo hodně těsný. Teď jsem tam fakt měl na mále. Tak se ho povedlo se ti to najít? Ne, ale jde po mně kostlivci. Krásně, jestli se mě ty věci despawnou, ty já už jsem měl... Aha, tady je podvodní chrám, čili tam nejedu, nebo ještě dostanu ten špatný efekt. To bych chtěla nejde počkat až do rána. Takže x bylo kolik? Kolik to bylo? X minus 315, to jsem za chvilku. A z přes minus 3000. Z 315 jsem 136. Aha, já si říkám, proč to nemůžu najít. Já si, jakoby to jsou ty souřadnice, kde jsem udělal ten krafťák tam. No však. Teda vadí mě jak prší, díky tomu mám tady 18 FPS. Tak dobrý, už vychází slunce, takže za chvilku by to... Teoreticky měl by zase klid. Ty, kde to jsem? Tady je úplně nějaký jiný biom zase. Ještě
jsem měl sami vlazí. Ej, my už potřebujeme fakt to brnění, tyjo. Tohle není možný. Další podvodní chrám. Ještě daleko. Je to vždycky všechno tak daleko. Ach jo, to tam je furt jezdit pro věci, které už tam podle mě stejně nejsou. No další podvodní chrám, hej, kolik jich tady ještě je. A dobrý, přestalo pršet. A tamhle je savana někde, tamhle. Dobrý, tak myslím, že jsem tam, kde, kam jsme přijeli předtím. Tady k té savaně. To hnedka zjistím, kde jsem, kde jsem. To já se ještě utopím. Skatel za noc nejít. Zamačko blbá. Dal mi to takový práce, tě se vykraftí, tak pojď. Minus 315, to mám zhruba jíka, zetko ještě. Jo, dobrý, vidím tu horu, čili za chvilku jsem u věci u krafťáku. No, já se tam ještě ty věci vůbec. Nevím. Tady jsou ty prasata, tam za kopcem by to mělo být. Když ne, tak jdu do vesnice a tam zkusím něco vybrat. A ještě tak se třeba zabydlíme ve vesnici, jeď to je jedno. Zabiju tady potom ty prsata a je to. No tady jsem, jo tam už je krafták, už ho vidím, prosím, že tady mám nějaký jídlo v peci. Nemám, ale mám tady dva čárkovy, tak si aspoň dělám točky. Tak, tak a jdu do té jeskyně se podívat. Creeper. Snad neumřu. Vždycky řeknu Creeper, místo Creeper. No tak můj to jsou Creeplové. Tudy. On neprojde přes ty koleje, jaj. To bych tě ráda. Tak, tady je to jedno železo. Jo, dobrý, mám tady ty věci. Dobrý, našel jsem je. Fu, dobrý, tak. Tady vytěžím ještě v rychlosti to železo a jdu odsaď. Já se snažím utíct krypravy, který půjde za mnou z druhé strany koleje. Tak to máš dobře, že se nedostane přes koleje. Kolik mám železa? Mám 17 železa. Na 6 projekty to stačí. Když takový se to děje tudy. A jeskyně si nechám, až budu mít pořádný plnění. Teď sem nejdu. Já už toho creepera ani nevidím. Ne? A to buď ráda. Tak jo. Takže to bychom měli, či já dám připravovat nějaký železo. A SMS-ka. Já bych potřeboval to, doufám, že tady nic... Počkej, tady něco v okolí. Snad ne. Co bude psát na Skype. Se pá do vesnice. Snad tam bude něco přijatelného, když jsem kvůli tomu dvakrát umřel, tak. To jak se napouště, jak mám 70 fps. Malý zombík. Ty mrňavá potvoro, proč nehoříš? Mrtvý. Já jsem skákal přes několik klinů bez hangru a on tam vedle mi šel kostlivec, tam mám mě zombík. A jsi v pohodě? Jo, jsem, tak, není polovina. A výborně, ta vesnice vypadá, že tady ještě nikdo nebyl, protože tady jsou ještě plodiny v té vesnici. Takže teoreticky budeme mít. Ale, co prodává kostelník? Za 39 Rotten Flashu Emerald. Mm-hmm.
Hele, kovárna, výborně. Výborně. Panečku. Ale mám tu bugli světlo, že tak? Tak, tyhle, ty bugy jsou příšerný. Ouuu. 1, 2, 4, 5, 6. Takže 7 železa, iron boty, iron kalhoty, iron match, 3 jabka, 4 oak saplingy, 2 chleby a další sapling. To je pěkný. Takže počkej, já se podívat ještě tady pod tý... Já jsem se klidně nastěhoval do vesnice. Co ty na to? Jo. Já se úplně, jak ta vesnice vypadá, mě to docela zajímá, jo, vypadá docela pěkně. Kaš? No. Je hodně velká. Dokonce i studna tu je. Pěkný, pěkný. Co já skočím pro ty věci a... Brambory tu jsou, obilí tu je. Jsou tu i mrkve? Mrkve by byly dobrý. Paráda, máme i mrkve. Tady je snad všechno. Králíci! Tomu na tom písku nic toho udělal, oni mají stejnou barvu jak ten písek. Tak to je dobrý. Tak já jdu pro ty věci. Tak dobré. Co mě chtěla krumpáč? A co? Sekirva, vykračte si krumpáč, je super. Tak bude se hodit. To máš jaký kamený? Dřevěný. Aha. Stromem, ne nějaký. Teoreticky, aby se dalo zabydlet tady na tom kopci. Jak to tady je? Ten kopec velký, ukáž? Tady je dost velký. Tak na dohle k té vesnici, to by bylo dobrý. Takže tady už se nám pálí železo. 21 železa, paráda. Ještě si počkám tady na ty. A nám tam nějaký jídlo. Protože jídlo potřebujeme. Jídlo je důležitý. Možná, že tady jsou permanentně zatnutý příšery. Akorát, že tam někde zumřela ty, takže... Takže... Mám pro oba chestplaty. A ještě já můžu udělat helmu. Železnou. Na helma a železa už mi asi koukám nevídou, takže mám 3. Říká, potřebuju, já udělám čestu, abych se mohl zbavit věcí. Tak. Třeba tohle. Tohle. Lopatu si nechám. Tohle. Tak. Mám potom pro tebe ty věci. Aha, má dokonce i ta česta má, tak ještě jednu. Jedno dřevo mě zas chybí, pane bože. Tak. Tak, dobré. Tak, dobré. Tak máme tady jedno kompletní brnění a jednu chestplate. Tak já si třeba vezmu tu chestplate tady, jednu, tak. Jsem konečně na vodě. Na vodě. A dám připravovat nějaký jídlo. Třeba tady ty takhle. Tady spálím ten dřevěný krumpáč, hop, a je to. No. A viděl bych to tak, že asi až se sem dostaneš, tak to ukončím. Vím, že 33 minut uplynulo. Kolik tady je vlny? Máme jenom 2 vlny? Kde je ten zbytek?
a ta vesnice tam fakt takhle vypadá pěkně. A zapadá nám zase sluníčko, ty jo, to není dobrý. A to je dobrý, že ten server je spuštěnej furt, takže jako když teďka odpadneme, tak můžeme jako počkat tu noc a zbude den. No. Ale já nevím, ukončíme to teďka. Že mám opravdu mezi tím uplyne ta noc a příští měl třeba bude zase den. Co? Jo. To ukončíme? Když tam nejsem, tak to ukončíme. Tak můžem? Já bych to potom nerenderoval moc dlouho. Tak jo, děkujeme, že to pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte o hodnoti, rádi si vaše hodnocení přečteme, dneska to sice zase bude fail, ale tam jsme získali brnění, získal jsem nějaký železo, takže snad už se nám podaří udělat nějaký brnko a už to bude snad víc v pohodě, že nebudeme muset chodit 3000 bloků od spawnu. Tak jo, a my se tam s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy, ahoj. Ahoj.